Eva, ty nedělal skoro nikdy, ale nepamatuji si rozhovor, u kterého by chyběli Pepa Bolan a Matyáš Vorda. Jeho celé situace byla ale tentokrát příliš velká a o své pocity před koncertem se s námi podělili jen Franta Bořík s Michalem Fajtlem. No je to hořko sladký takový, no. Jako vlastně z toho nemáme radost nikdo, jako vlastně několik dní už nespíme a jsme jako vlastně špatný, ale na druhou stranu já si to prostě asi chci užít naposled. Tím, že se vlastně všichni, kdo k nám přišli pomoct, tak zhyde taková skvělá energie, že jsme tam byli 5 hodin, jsme to s nima zkoušeli, tak já se těším. Pár dní před koncertem dostali od Víti zprávu, že mají zrušit celé turné. Rozhodli se nechat alespoň jeho zahajovací koncert a poprosili o pomoc cestivem jejich kamarády z řad hudebníků. Všichni, kdo mohli, přišli. Anna K., Miraj, Sebastián, Jeleni, Adam Mišík, Debbie, Katarína Knechtová a řada dalších. O Víťovi prý ale od jeho zprávy neslyšeli. Nemluví s náma, takže nevíme vlastně nic, ale já to mám jako, protože jsem si to vzal za svý, že ho v tom jako nemůžu nechat. Nebo nechci nechat tak to. Teď bylo spousta práce s forem a vlastně jsme byli jako tam naštvaný na ní všichni. Ale už nejsem, no, už mám jenom strach. Já myslím, že to nejsou zdaleka jenom jako drogy, že drogy jsou důsledek a ne příčina problémů. Jako, že Víťovo jako trap nesáhají daleko jako hloubš a že to není vůbec takhle jednoduchý, jak se tvrdí. To je jasný, no, určitě jsme jako měli asi dělat víc, protože prostě kdyby jsme dělali dost, tak nejsme tady v této jako situaci, no, tak jsme to jako možná selhali nějak, nechceme asi chodit moc do detailů, jako, ale není to tak, že bychom ho jako v tom nechali a dali si ruce za hlavu a čekali, že odjedem turné a pak bude všechno jako super. Dělá na tom Víťa jako už hrozně dlouho i s náma a prostě to asi nestačí, já nevím. Kdyby si byla řeka, co to moře vtéká. Přestože všichni fanoušci doufají v opak, kapela skutečně nastupovala na pódium s pocitem, že to je naposled. Nikdo nevíme, co bude, no, a tak to nechceme, jako já to nechci zazdít tady takhle ze šatny, ale nevěřím tomu teď, tuhle chvíli, že bychom se ještě někdy sešli jako nás pět a hráli dál. No a co teda budete dělat reálně? My dva třeba. Já dělám hlavolomy pro pejsky, tak tím asi s tím budu pokračovat dál. Budeš hledat angažmá v jiný kapele? Já nevím, jestli by o mě nějaká měla zájem, ale jestli jo. Ona a naše manažerka prodává jako balíček, my jsme někde 4 zoufalí muzikanti, nehrajeme moc dobře, ale jsme výborní kluci. Tak kdybyste někdo měli zájem o 4 takový zoufalce, trošku, tak my jsme levní. Ne, nemám vůbec nic. Prostě nemám vůbec nic. Byl jsem včera na rozhovoru pro jeden deník. Proč jsem chtěl psát, proč nemám psát. Jdu příští týden ještě na nějaký copywriterský pohovory další. Poslal jsem CVčko i na letiště, kde bych chtěl dělat takovýhoto člověka, co vozí zavazadla k letadlu. No, tak jsem prostě všechny, poslal jsem třeba na 25 míst CVčko a čekám, co se stane a pravděpodobně se nestane nic. Tak jsem zvědavý. Jo, to je super. No, to je super. Já právě trošku si nejsem jistý, jestli to není jako signál, že bych s tím muziky měl jako jít pryč. Na aspoň nějaký vzhledu. My vám teďka zahrajeme na prostě poslední píseň. Tady ještě takový zahraje. A rozloučíme se s vámi slovy, který pronesl John Lennon. Že nakonec vždycky všechno dobře dopadne. A pokud to ještě dobře nedopadlo, tak to ještě není úplný konec. Vzkaz fanouškům, no, tak jeden by z toho vyplýval celkem jasně, tak ten asi každý pochopí, co se nemá dělat a chtěli jsme vám poděkovat vlastně za těch 20 let našeho života. Příští rok by Mandraže oslavili 20 let na scéně, i když to kluci teď nevidí růžově, přestože se tak jmenuje jejich poslední album, my věříme, že jsme tyhle hity naposledy na pódiu neslyšeli. Andrea Antony, Televize Prima. Tak my samozřejmě budeme Víťové držet.